graphics. Those are the icons that you like. That's it, man. Ohni vidím, a potom tak udělat jako sbírat, jako se dělat a tak chápe tak. Oni nevěděli, co s ním, ale a v Plzni ležel týden a za týden byl doma. A byl malinký. A na kapakce a tyto. Lepší tam. A děti jsou kde? Děti mám kde? Normálně se zeptáš primáře, pane primáři, prosím vás, mám tady ležet, dostanete ho z toho, nebo jak to, co máme dělat, my nevíme. No a on ti řekne primář, nebojte se, my se do něj postaráme, my ho z toho dostaneme. No tak dobrý, už tak do nás teda přijeli a to. Číslo zní telefonní a volat tam furt. Ale oni taky tě tam nemusí pustit, protože křipky ty to víš. Aby neřekli, helejte se, teď jsou všelijaký křipky, tuto bacily, tuto, oni teď malinké, ještě takový problémy, radši bude lepší, když za ním nepůjdete. Až bude zdravý, tak vám opustíme domů, jak mě řekli. Na mě. A potom jsem po tebe přišla normálně. Jo, čau. No? No? Jo, mám, já mám nabitek svůj všechno, tohle všechno mám svoje, mám. Aha, já mám nový, ale víš, já mám malinký skřínky jenom. Dvě. Malinký skřínky. No. Tu skřín, co máte vy? Já nepotřebuju, já mám svoje skřínky, já mám malinký, já nemám nějaký veliký. Já mám malinký, víte, já vemu do ruky a jdu. Já mám malinký. Ne, já nepotřebuju, ne, děkuju, já mám svoje nový všechno tady, jsem kupovala doma vždycky v krámě, já mám všechno nový, všechno, jo, já nepotřebuju, jo, tak jo, zavolej, já budu čekat, jo, já to uložím, jo, děkuju moc krát, na svoje. Takže jakože možná je. Jo, hej, Terezo! Zvolal větnamec, nějaký divný je to. Jestli nepotřebuju skříň a to je že mám všechno. Takže to možná to dává. Teď hned? No ne, mi zavolá. S tou verze není no. 100 tisíc to. Tak to je dobrý, ne? Jo. To tam není. To to není barák. No, Dobře.
Tak jdeme na to. Nevím, co to mě. Jo. Co to mě bylo? Co to je? Jo, vlastně on se jmenává ve výbě. Tak to ne. Je tady. Který ne. Jo, to jsem hledal. Mám se. Železo. Ještě slizu vyrábíme. Co nejdu? Kde je to? Jo. Já bych na to měla zabít. Co
Počkejte. Čau. To je ještě ukázka. Na to, jak teď to bude takhle vypadat. To je ukázka. Takže... To je ukázka, takže... To bude pak... Můžu to fakt pravdět. Takže čau.